Začínáme teraz. Jednoho. Ne. Co? Na. Hřišti. Konal. Zápas. Výkon. Byl. V. 14. Hodin. Takže. To. Bylo. Dobře. Brzy. Pauze. Se. Stalo. Že. Rozhodčí. Řekl. Hele, kluci. Pojďte. Sem. Domů. Byt. Na. Penězí. Kluci řekli. Pane. My. Na. To. Sedem. My. Kopem. Lidu. Rovinu. Nebudeme. Kopat. Z kop. Z. Kopce. Nikdy. Ha. Ty. Nám. Pokoj. Černej. Muži. Hráči? Se. Společně. Osprchovali? Sami. Si. Mídla? A. Překvalovili? Svoje. Možná. Těla? V. Díře. Útočníka? Zdenka. A se. Bylo? Plno? Nikilu. Lita. Telefon. Budí. Hodinky. Lopatku. Brambor. Další. Předměty. Spojené. S. Činností. Kouzelní. Brambory. Brambory. Smrděny. Pekerné. Uděláme. Kaši. Zalo. Za rozum. Do. Hezdi. A řekl. Kurva. Nemáme. Nic. Ostrý ho. Do. Ví. Kaše. Zajímalo, kde leží ta proklatá peněženka. Podíval se dírou Jirkovi. Mrknul. Tam-tadadá. Peněženka. Na jeho. Luci. Kdo? Je. Tady. Tady. Majitelem. Slovo. Já. Povídá. Rozhodčí. Tak. To. Je. Něco. Jinýho. To. Je. Úplně jiná liga. Začala party. Mažuretky. Klopítany. Ohňostroj. Burácel. A pan Jiří Havlíček šel rovně do práce. Ale nedošel tam. Rovně.
rovně, ale vzal to oklikou. Protože byl na chcanej.